Tak dobrý večer, vážení přátelé, kolegové, investoři. Já tady trošku plavu v té technice. Možná už jste si všimli, že od nového roku máme nový systém, novou aplikaci Mirapolis. A prostě není to tak úplně jednoduché se s tím zžít, protože jednak vidíte to zpoždění. Ono to má víc výhod než nevýhod, samozřejmě, ale jak bych jsme to se k tomu nepřistoupili, ale přesto to má nějaký nevýhody. No. Těžce se mi znovu startuje kamera, když ji vypnu, a když si potřebuju připravit prezentaci, tak nebo projít prezentaci, tak mi to nejde vypnout a tak dále. Nicméně vás všechny vítám tady u obrazovek, u vašich tabletů, počítačů, televizí, iPhoneů nebo prostě mobilních telefonů, nevím přes co všechno se na tohle dá koukat, nebo na mě dá koukat na moji prezentaci. Asi jsem to nevymanoval úplně všechno ještě. Ten vývoj jde tak rychle dopředu, že třeba i ta televize se dá využít díky tomu smart systému, který tam má, nebo třeba díky Apple TV systému, zařízení a tak dále. Takže můžete použít cokoliv a docela by mě zajímalo, co kdo používá ten. Nechci tak úplně zdržovat, já vždycky mám takové zahřívací kolečko, potřebuji se rozmluvit, to jsem taky nemohl předtím, tak úplně. A čekáme ještě na další investory, hodně se hlásíte, třeba 5 minut nebo i 7-8 minut po začátku, takže mám s tím, řekněme, snažím se být trpělivý, ale já jsem trpělivý, takže počkáme, kdo se ještě připojí. Nicméně, já potom vždycky, když se přepnu na prezentaci, tak pak už nevidím na chat. Já se na ně ještě jednou podívám. Ano, zdravíme všechny, výborně. A takže já se na ten chat třeba v průběhu podívám, ale hlavně se na ně podívám pak na konci a pokud tam budou nějaké otázky, tak moc rád odpovím. Takže pojďme na to. Ještě jednou vítám všechny, kteří jste nebyli připojeni, když jsem vítal před chvilkou. A jak říkám, pojďme na to. Takže já se jmenuji Milan Trčka, jsem ve společnosti Skyward Community od září 2016, od září 2018. Jsem regionální kurátor pro Českou republiku. Od února 2019 jsem top expert a ty ostatní údaje si prosím opište nebo ofoťte. Máte tam telefon, e-mail, Skype, facebookovou stránku, VV stránky, Instagram. Takže co kdo používáte, budu moc rád, když budete reagovat na cokoliv, nebo když budete poslat otázky, nebo když se mnou komunikujete. Jsem moc rád, když mi voláte, protože víte co, teďka v tomhle zvláštním období prostě těch kontaktů je víceméně, no ne, že málo. Já těch telefonů mám hodně denně, ale jak to mám říct, prostě ten osobní kontakt to nenahradí, takže jsem rád za všechno. I za ten telefon, když se nevidíme, i za to, když si třeba spojíme přes Zoom nebo přes jiné platformy. Vidíte, že využíváme víc platform, nebo jsme nuceni využívat víc platform. Já si myslím, mě osobně se nejvíc líbí Zoom. Ten má nejvíc výhod, tak je nejrozšířenější. Ale zase na druhou stranu jsem slyšel od vás,
že nejlíp se připojujete teďka k tomuhle novému Mirapolisu. A já se ještě jednou přesunu na ten chat a zeptám se, máme dobrý zvuk, máme dobrý obraz, vidíte mě, slyšíte mě, napište mě tam nějaké hvězdičky nebo nějaké slovo, že ano, ať vím, protože bylo by hloupý. No výborně, Veroniko, děkuju. Bylo by hloupý, kdybych tady hodinu mluvil a vy jste mě neslyšeli. Takže děkuju moc. Pojďme tedy na to. Dneska budeme mluvit, jak víte, o strunné technologii. Já jsem si připravil takové povídání o kryptoměnách, nebo řekněme o digitální prostředí, do kterého jsme vstoupili už před 2,5 lety. Tím, že jsme přešli s celou společností do toho digitálního prostředí s účetnictvím i s projekcí. Víte, že minule jsem mluvil, na minulém webináři jsem mluvil o Desaut systému. Teď je to i na stránkách, nebo předtím to bylo i na stránkách. Mluvil o tom i Igor Vučevič. Takže víte, o co jde. Víte, že díky tomu systému prostě jsme propojeni s výrobou, je to prostě o třídu výš, nebo ne-li o dvě třídy výš, prostě projektant projektuje a on se to promítá přímo do výroby a dej se tam dělat změny kdykoliv a těch výhod tam je prostě obrovské množství, ono to i modeluje, prostě projektuje se v 3D a tak dále a tak dále. Ta projekce je daleko, daleko rychlejší na těch platformách a je to prostě krok, já bych možná řekl 2 nebo 3 kroky do budoucnosti, protože tak úplně všechny firmy, zdaleka ne všechny firmy, v tom jsou takhle dalece zapojení jako naše společnosti. Tady si myslím, tady musím připomenout a já se s tím vždycky pochlubím, nebo vždycky to připomenu, že pan Anatolij Junický je prostě všestranně jde s dobou, nebo prostě využívá všechny moderní metody, které jdou a on je předvídá. Víte, že napsal knihu už v roce 84 nebo 6, já vždycky se na to musím podívat, a ten přesný datum, napsal knihu o kryptoměnách, když ještě nikdo netušil, prostě netušil a tím pádem i plánoval už dopředu, ještě nebyl na světě Bitcoin a on už plánoval prostě přechod do digitálního prostředí. Myslím si, že tohle to jsou úžasné vlastnosti pana Anatolija Junického, nejenom, že vidí několik let dopředu a je prostě prognostik, ale víte, že je i výborný strateg, výborný obchodník, je to výborný biznesmen, no a samozřejmě i vědec, to je asi to hlavní. Takže málo kdo na planetě dokáže svoji myšlenku. Těch vědců, kteří prostě přišli s něčím novým v historii, bylo hodně, ale málo kdo z nich dokázal tu myšlenku i realizovat, nebo prostě přivést až do toho skutečného provozu. Takže strunná technologie. Já tady jenom chci připomenout, že na nás pan Anatolij Junický má svoji práci, kterou dělá, tak jak jsem říkal, to už nechci se k tomu vracet. Má kolem sebe tým inženýrů, má kolem sebe tým zaměstnanců, má kolem sebe tým investorů. A co týče investorů, tak na nás je, aby jsme to, co on dělá, financovali. Takže tady vidíte, že Česká republika je na 5. místě, nicméně 2,8% proti
například Nigérii 7,7%, ale i proti Vietnamu. Vietnam financuje technologii ze 65%, takže to jsou úžasné čísla. Takže jsem za to moc rád, ale jsem moc rád, že patříme do první desítky z 200 zemí a regionů, kteří se účastní financování technologie, strojové technologie a toho všeho, s čím teďka přicházíme na trh. Ten rok 2021, už jsem o tom mluvil moc krát, je prostě přelomový, takže opravdu záleží na tom, velmi záleží na tom, aby jsme teďka po 5 letech prostě nespomalili ty naše investiční aktivity, ale naopak, aby jsme prostě jsme v cílové rovince, tak aby jsme opravdu nějakým způsobem přispěli. Tady vidíte, že dneska je 82 top expertů na celé planetě. Vidíte top bonusy, to jsem schválně dal, abyste viděli, že prostě se dá tuhle aktivitou uživit, ale nejenom top experti, ale i experti a někteří mistři se tím živí na 100%. Takže a tady už nechci odhadovat, kolik je, pokud máme 4 Sky experty a 81 top expertů, tak expertů je něco kolem nebo hodně přes 300. No a mistrů to prostě už se opravdu netroufám odhadnout, jenom v České republice je hodně přes 140-150 mistrů, a tak se to násobte prostě počtem zemí. Takže to jsou bonusy, to jsou peníze navíc k té provizi, které dostávají. Je na vás, na všech, jestli chcete se tímhle směrem vydat. Já bych byl moc rád, víte, že v České republice jsme 4 top experti, ale já budu nesmírně šťastný, když nás tady bude 20. Prostě to se nedá vyjádřit slovy. Prostě 20 dalších kolegů, ale nejenom top expertů, ale já samozřejmě kvituju, jak jsem říkal, od všechny aktivní investory, od lídrů výš, ale nejenom od lídrů, prostě všechny aktivní investory. A tak ještě se vrátím k tomhle snímku. Všem děkuji za to 5. místo, které zaujím. Máme z 2,8% investic na celém světě. Je to úžasné, opravdu úctyhodné místo a tu úctu chci vyjádřit vám, investorům. Děkuji. Tady je to taková jako předehra. Měl to být dneska nebo zítra. To bude na našich stránkách. Je to pro příští měsíc taková motivační akce právě proto, aby jsme oslovili další potenciální investory a aby jsme v překladu z ruštiny nesprávně se říká přilákat investice, protože v češtině to není tak úplně košer. Takže já říkám pozvat investory do tohoto projektu a pozvat je do toho tak, aby si nakoupili podíl společnosti a prostě změnit jim život. Jeden můj kolega právě z Nigérie, on mluví o tom, on je původem z Belgie, ale přestěhoval se do Nigérie. On mluví vždycky o tom, já dělám z lidí milionáře a myslím si, že už jich má přes 20 tisíc, jestli se to číslo se hodně rychle mění, takže jakože roste, takže možná, že už tam bude hodně přes 20 tisíc lidí, z kterých on udělal milionáře. Takže tohle to je, jak vidíte,
do první linie, když pozvete dalšího investora, tak nebudete mít 15%, ale 30% v prvním týdnu, ve druhém týdnu budete mít 26% dohromady s bonusem, ve třetím týdnu 23% a ve čtvrtém týdnu 20%. Takže to je od 1. března akce, která by měla urychlit ten průběh tou cílovou rovinkou, jak jsem říkal. A já tam ještě budu mluvit v souvislosti s SVG tokenem. Takže pojďme na to. Já jsem slíbil dneska, je to takové jakoby předehra nebo první díl k seriálu o blockchainech, o digitální platformě, o digitálním prostředí, tak jak jsem o tom mluvil před chvilkou. Budeme všeobecně mluvit o tom, co to je krypto, co to jsou blockchainy, a řekneme si k tomu prostě bližší informace. Takže technologie, která spolu se stromou dopravou nejvíc ovlivní několik nejbližších desetiletí. Jak víte, technologie blockchain se týká všeho, jak jsem o tom třeba i mluvil, vyjadřuje se s tím hodnota, o tom se mluví nejvíc, ale účtuje se v tom digitálním prostředí, projektuje se v tom a v podstatě, ale budu o tom vlastně mluvit za chvilku, tak nechci předbíhat, mám to tam na slidu. Dneska si nedokážeme představit život bez internetu a když vám pošlu e-mail nebo PowerPoint prezentaci nebo cokoliv, tak vám neposílám originál, ale posílám kopii. To je asi každému jasné, že posílám kopii přes ten internet, no ale jak je to s penězi? Pokud posílám aktiva, nebo pokud chci převést někomu aktiva, znamená peníze, nebo cokoliv jiného, dluhopisy, vědnostní body, duševní vlastnictví, hudbu, umění a tak dále, tak je velmi důležité, abych poté, co ty peníze pošlu, abych je už neměl. Aby to nebyla kopie, co posílám. Já vím, že bychom si to všichni přáli, ale tím okamžikem by skolaboval celý finanční systém. A dneska budeme mluvit o tom, že to prostě v tom digitálním prostředí nejde, přičemž velmi, velmi, a tady vlastně to máte v tom odstavci, velmi velké vrásky to dělá kryptografům a těm, kteří těm zprostředkovatelům, kteří se o ty převody starají, o převody našich peněz. Takže my jsme závislí na vládách, bankách hlavně, ale banky jsou závislí na vládách a dalších společnostech, které poskytují kreditní karty a podobně. Víte, že ty kreditní karty třeba teďka s tím jsou dost velký potíže, protože neumějí poslat nebo zprostředkovat ten tok našich investic do naší platformy nebo na naše účty, protože se v Ruské federaci zpřísnily bankovní podmínky. Řada bank, nebo drtivá většina bank už to umí, ale neumí to ještě zprostředkovatele, nebo společnosti, které poskytují kreditní karty. Takže tam se na tom pracuje, nebo oni na tom pracují, my jsme jim v tom samozřejmě k dispozici a samozřejmě v tom nějakým způsobem vycházíme vstříc. A to jsou právě ty neduhy tohle stávajícího finančního systému a o tom dneska budeme mluvit. Ano, to jsou ty rostoucí problémy. Oni vykonávají veškerou obchodní a transakční logiku všech typů obchodu, o to věřený pravosti, identifikace lidí přes účtovací evidenci a tak dále. To znáte, zatím jim to jde jakoby celkem dobře, až na ty
až na ty vákua nebo až na ty výpadky, v tomhle případě už několika týdení, nebo respektive už více než měsíc, mají výpadek, ale jsou to výpadky nejen tohohle druhu, ale víte, že třeba kreditní systém Visa v loňském roce taky vysadil, naštěstí ne u nás, ale v západní Evropě, v mnoha zemích, pro ty informace o tom prolétly všemi sdělovacími prostředky. Takže prostě není to jednoduchý systém. A proč není jednoduchý? Proč mají rostoucí problémy? Za prvé, jsou centralizovaní. To znamená, že mohou být napadnutelní a také občas jsou. To je ten případ JP Morgan, americká federální vláda a tak dále. Jo, ten JP Morgan, to jsou ty případy třeba finančních krizí, jo, 2008 a podobně. Vylučí miliard lidí ze světové ekonomiky. Jo, takže my tam máme někoho, kdo zprostředkovává, abych to trošku přiblížil. My jsme dva partneři, to znamená, někdo mě platí a já to přijímám, řekněme třeba stát mě něco posílá, co by mě mohl posílat, stát třeba nějakou podporu teďka tu koronavirovou, takže stát je jeden subjekt a já jsem druhý subjekt, ale v tomhle fiat systému existuje ještě třetí subjekt a to jsou právě zprostředkovatelé. No, to jsou ty banky, tak jak jsme do kreditní karty a tak dále, tak jak se o tom mluvil. A oni prostě vylučují miliardy lidí ze světové ekonomiky, protože třeba nemají dostatek peněz na to, aby se založili bankovní účet a tak dále. To už jste se tím asi přesčetli. Oni zpomalují věci. Stačí sekunda na to, aby se e-mail dostal na opačný konec světa. Na druhou stranu zeměkoule. Ale trvá dny a někdy i týdny, než se peníze dostanou přes bankovní systém na opačnou stranu města. Za další, za čtvrté, oni si vezmou velký podíl našich peněz. 10 až 20% za transfer do jiné země. Ono, to je tady, řekněme, tohleto se jakoby zlepšuje, už to jsou třeba jednotky procent, nejsou to desítky. Nicméně je to tak, vám záleží, kam posíláme peníze. Když posílám peníze někam do Hondurasu, tak se spolehněte, že to bude spíš k těm 20%. No, my posílám peníze do Ruska, takže tam to tak markantní není, protože víte, že malá část Ruska je v Evropské unii, nebo prostě zasově do Evropské unie, takže tam to není tak jakoby drahá záležitost. Za páté, oni zachytávají naše data, oni prostě vědí o nás všechno. No, ty data se dají zpeněžit nebo použít pro lepší život, já pak o tom trošku ještě budu mluvit, ale naše soukromí je v každém případě ohroženo. Vy víte, třeba když pozvu do našeho projektu potenciální investora nebo prostě budoucího investora, tak on má mnohdy velký problém s tím, aby vyndal tu občinku, nechal si ji ofotit a tak dále. Tak se to jako vysvětluje, přitom každá banka to prostě automaticky chce a tam to prostě vždycky vyndáme. Bez toho, aby jsme se třeba zarděli nebo prostě, aby jsme se nad tím trošku pozastavili. A největší problém, že ten centrální subjekt prostě na tom jakoby participuje tím způsobem, že je tam možný přerozdělovat. Jo? Ona je tedy spousta prostředníků, nejsou to jenom banky, ale je tady spousta prostředníků třeba, který zprostředkovali práci a tak dále. Těch zprostředkovatelů je tady moc. Jo? Já bych to třeba vyjádřil procenty, teďka hrubě odhad, no ale opravdu úplně bez nějakých podložených dat, ale myslím si, že tady je
víc než 30% různých zprostředkovatelů na naší planetě. Různých. A ty zprostředkovatelé vlastně jakoby participují na tom, na našem bohatství, jestli jsem teďka srozumitelný, když tak to pak vysvětlím ještě dál, ještě o tom budeme mluvit. Takže to tady v té poslední větě, my tvoříme bohatství, někdo něco vyrábí, někdo třeba plete svetr, tamhle někde v Egyptě, já jsem tam byl svědkem toho, když jsme tam jezdili po Nilu a potom v Kahiře, prostě jsme se dostali do nějakých těch předměstí a tam malí děti prostě tkali koberce v takových podzemních jakoby sklepeních 12 hodin denně. A dostanou za to pár dolarů, rozumíte? Oni tvořejí bohatství, ale pro někoho jiného. Takže ale k tomuhle se, co jsem teďka řekl, se ještě vrátím, protože já nechci předbíhat, tak doufám, že na to nezapomenu. Takže teď si zkusme představit, že něco jako internet informací, zatím posláme přes internet informace, existuje něco jako internet hodnot. Takže na milionech počítačů, já teďka přečtu to, co tady vidíte, se dá, to znamená tak, aby to bylo přístupné všem, na každém počítači, aby to bylo přístupné, můžete posílat jakýkoliv typ aktiv. Jo? To znamená peníze, hudbu, tady použiju to, co tady je uloženo nebo napsáno v textu, a to bez dalších zprostředkovatelů. Takže, už to je tady, takže ten svetr, ten koberec, který to dítě tam vyrobí, tak nemusí přes ten řetězec různých zprostředkovatelů, víte, co to je, tak tam je nějaký obchodník, který to tam prostě nasmlouvá v té výrobě. On to nasmlouvá pro nějaký obchodní řetězec třeba, pak je tam nějaká doprava, pak je tam nějaký vedení toho obchodního řetězce, pak, když mluvím o obchodním řetězci, tak to je jednoduchý, ale zkuste si představit, když by to zprostředkovával pro malé prodejny po celém světě, jo. Takže kolik to stojí, kolik se musí zaplatit těm všem lidem za to, dřív to byl, asi pamatuju, že to byl velký obchod, malý obchod, no dobře, a výroba, jo, řekněme, no tak něco takového. A všechno to jsou zprostředkovatelé. Teď si představte, že on utká ten koberec nebo uplete svetr to dítě. A takhle ho dá přes ten internet hodnot, ho takhle vloží na tu obrazovku, takhle se na něj, na ten svetr kouknete a prostě se vám zalíbí a objednáte si svoji velikost a jste dva. Ten, kdo ho vyrobil a ten, kdo ho bude nosit. Není tam banka. Není tam nikdo. Není tam, co jsem zapomněl, ještě ten řetězec, malý obchod, velký obchod, prostě, ale těch velkých obchodů je řada. Jo, než se to dostane do malobchodu, to znamená přímo na ty regály, no ale nad tím vším je ještě banka. Jo? A ta banka zprostředkovává ty všechny peněžní toky, jo? Mezi těma zprostředkovatelama. A teď si to všechno odmyslete. A je tam jenom to dítě, který za to v minulosti dostalo, já nevím, $1 za den, nevím. A ten, kdo koupí ten svetr, za, kolik může stát svetr, za $50 třeba, jo. Takže, a to dítě má na jedno místo $1 $50, jo, a to je to, co, takže každý typ aktiv, od peněz až po hudbu, tak jak jsme to o tom mluvili, může být změněný, spravovaný, a to bez silných zprostředkovatelů. Takže můžete si s tím nakládat sami, s tou svojí prací,
s tím, že třeba naspíváte písničku nebo vymyslíte nějakou PowerPointovou prezentaci, nebo anebo pan Unický přivede na svět prostě novou technologii, nikdo vám ji neukradne. Ale k tomu se ještě dostanu dál. Takže pojďme se ještě ponořit do toho, jak to vlastně vzniklo. V roce 2008 se zhroutilo světové finančnictví. O tom jsem už trošku mluvil. To znamená, ta fiat měna prostě takhle jakoby skolabovala. A vy asi možná všichni víte, že se něco podobného blíží, ale nesrovnatelně větších rozměrech se prostě blíží teď. Nicméně v té době osoba či osoby jménem Satoshi Nakamoto, tak se říká těm nebo tomu, kdo vymyslel Bitcoin, přišli na svět s kryptoměnou. Jo, to je to, co... Takže řekněme 2008 se tady objevil Bitcoin, o kterým pan Unický psal už v 90. letech, jo, tak jak jsem o tom mluvil. Objevila se kryptoměna. To znamená decentralizovaný systém. Není to fiat měna kontrolovaná státem. A to je velmi zajímavé. Nejzajímavější je právě ta pokladní technologie, která se nazývá blockchain, to je vrstvení bloku. A poprvé v historii lidstva si lidé kdekoliv mohou vzájemně důvěřovat, vykonávat transakce mezi sebou vzájemně. To znamená peer-to-peer, jako ksift na ksift, obličeje, rozumíte, prostě mezi sebou. Důvěra není vytvořena nějakou velkou institucí, ale spoluprací, šifrováním a nějakým chytrým kódem. Takže ten nějaký chytrý kód někdo vymyslel, já to za chvilku popíšu, co to vlastně je. Aha, a vy obchodujete přímo s tím dětskem v tom Egyptě. Takže od něj si koupíte svetr. Nebo, dám jiný příklad, objednáte si taxi. No, to není tak úplně dobrý příklad, ale už to dokončím. Objednáte si taxi. A tou objednávkou, ta objednávka v tom digitálním prostředí je zároveň plnění. To znamená, objednávkou, když on vám, ten taxikář, potvrdí objednávku v digitálním prostředí, tak už z toho nevycouvete. Tak prostě sednete si do taxika a on už má jistou platbu. Ale od vás, ne od banky. Ojedete to, co potřebujete, vystoupíte, A ta platba se uskuteční. To znamená, že objednávka, dřív to byly dvě věci, objednávka a plnění, to znamená objednávka a faktura, řekněme, faktura a plnění, tak dneska to je jedno. Jedno. Nebo v tom digitálním prostředí je to jedno. Jo, takže cokoliv. Já nevím, ještě zůstanu u toho taxika. Když babička nastoupí do taxiku a má tam posledních, já nevím kolik, SVG tokenů, a ten má tam třeba 10 SVG tokenů a ta cesta taxikem stojí 9 SVG tokenů. Tak ta objednávka, tak ten obchod se uskuteční. Kdyby tam měla jenom 8 SVG tokenů, tak se ten obchod nemůže uskutečnit, ta objednávka se nemůže zrealizovat, protože se zároveň nemůže zrealizovat smlouva. Jo, to plnění. Takže i kdyby tam babičce nic nezbylo, tak se to ale zrealizuje. Jo, a prostě bez zásahu lidské ruky, ani bez zásahu té babičky, ani bez zásahu toho taxikáře, prostě dojde k transakci, dojde ke službě, vyskuteční se služba a dojde ke transakci. Takže to je ta důvěra. Jak tady je napsané někde, kdekoliv na světě si mohou lidé důvěřovat, jakmile vstoupíme plně do toho digitálního prostředí. Protože neexistuje nezaplacená faktura, neexistují dluhy, nebudou existovat dluhy. A ta objednávka vždycky
bude důvěryhodná a vždycky bude sedět. Je tam, samozřejmě musí být zrealizovaná, jo? Objednávka včetně smlouvy. Takže pojďme, a to je ten důvěryhodný protokol, a pojďme si říct, jak to funguje. To už je taková trošku, to radši přečtu, nebo čtěte se mnou. Aktiva, digitální aktiva, jako peníze, hudba a všechno, co je mezi tím, nejsou na jednom centrálním místě, ale jsou šířené v globální účetní knize, tomu se říká blockchain, a kde se používá nejvyšší úroveň šifrování. Proběhne transakce, ta je globálně odeslaná napříč miliony počítačů, prostě ta letí tím Etherem, ne Etherem, ta letí tím počítačovým prostředím, tím internetem třeba, on to není internet, no ano, ten internet to zprostředkovává. A prostě, když ta objednávka, nebo když to letí, tak nastoupí mladí lidi, kterým se říká těžaři, a první těžař potvrdí pravdu, tedy potvrdí ten blok, potvrdí tu transakci každých 10 minut, je to jako, tady se píše, to se mě líbí, to musím zopakovat, je to jako tlukot srdce, prostě, který nikdo nezastaví, to srdce tluče a potvrzuje bloky. No a potom další těžař, takže nezávisle na sobě, oni ty bloky, který ten první potvrdí, tak ten druhý přiřazuje k předcházejícím blokům a k předcházejícím blokům a k předcházejícím blokům a předcházejícím blokům. A vytvoří se řekněme, sloupec bloků, aby jsme si to představili, a ten je nekonečný a prostě vrší se bloky. No, to znamená, že když by to chtěl někdo napadnout, tak to, pokud jsem to srozumitelně vysvětlil, tak je z toho evidentní, že se to nedá napadnout, protože by se museli změnit ty všechny bloky na celé planetě, na všech počítačích. Jo, pokud někdo, jo, ten blok už je třeba pátý v pořadí, jo, pátý jakoby ve hloubce, a vy ho chcete změnit, tak byste museli změnit ten blok na všech milionech počítačích na světě, ale všechny ty bloky nad ním. Jo? Takže řekněme, a to ještě byste museli napadnout to, tu úroveň šifrování těch bloků. Takže prostě je to nekonečně bezpečnější než to, co doposud známe. Pak jsem tady chtěl připomenout Ethereum, protože o Ethereum budeme mluvit. A tady už je to, co jsem říkal, to, co jsem trošku předeběh. Ethereum má dneska 25 let, ale chtěl jsem mluvit o tom, hlavně o tom, že je to smlouva, která se sama vykoná. Takže to jsou ty dvě věci, které jsme znali předtím. Objednávka a smlouva a plnění zároveň s tou smlouvou, nebo smlouva a plnění, takhle spíš. Možná ta objednávka bych vynechal. Smlouva a plnění, takže vy si nasmlouváte toho taxika, on to provede, ale jakmile to provede, jakmile souhlasí s tou vaší smlouvou, jakmile podepíše smlouvu, samozřejmě ne doslova, jakmile souhlasí s tou smlouvou, tak ta smlouva se vykoná. Jo, to znamená, že dojde i k plnění. No, tak na blockchainu Ethereum jsou projekty na všechno, od vytvoření nástupce akciové burzy, po vytvoření nového modelu demokracie a tak dále. Já nevím, jestli jsem přeskočil, nebo jestli to tady ještě bude, tak jak jsem si to připravoval, že tohleto až, nebo ono už to tady je, ale až to bude plně funkční, tohle ten digitální, to digitální prostředí, tak možná už jste z toho, co jsem říkal, zavnímali, že prostě burzovní makléři
všichni bankéři si budou hledat novou práci. Prostě ty banky tady nebudou. Víte, kdo vlastní největší majetek na naší planetě? Nejsou to náhodou banky? Tak si zkuste představit, když ten majetek se rozdělí mezi dva subjekty. No. Takže pojďme dál. Pojďme se podívat, jo, tady už jsem to vlastně zase řekl dopředu. Pojďte se podívat na finanční služby. Takže jeden záznam v účetní knize, to je ten jeden blockchain, je zároveň smart kontrakt. To znamená, že je to chytrý kontrakt, jsou tam všechny data, které jsou potřeba. Jo, je tam prostě popsaný všechno co je potřeba vykonat, a ono se to zároveň vykoná. Takže a tady vidíte, že Wall Street a celý finanční průmysl na celém světě jsou velmi rozrušení a přemýšlí nad tím, jestli budou nárazeni, anebo jak uchopit tuto technologii, aby i oni byli úspěšní. No. A tohle jsem už taky, ten poslední odstavec, o tom jsem už taky mluvil v souvislosti s tím dítětem v tom Egyptě, třeba způsob vytváření bohatství, zapojení více lidí do ekonomiky s ujištěním, že dostanou spravedlivou odměnu. Jo? To je zase, jsme u té důvěry. Prostě na naší planetu se vrací důvěra. Jo? Když to dítě prostě jde prostě pracovat, a dneska tohleto, co jsem, ten příklad, co jsem uvedl, to samozřejmě je vykořisťování jako na plný pecky, ale já jsem zároveň chtěl říct, že dneska není tak jako úplně vzácný, když děti pracují. No, ono to je dneska trošku jinak všechno. Protože dneska pracují ženy. Ono, jako když se podíváme do dávné minulosti, nebo do nedávné minulosti, nevím, jak to říct, 200 let zpátky třeba, tak pracovali muži. Že jo. Ženy byly doma a vychovali děti. Pracovali muži, protože ta práce většinou z velké části byla manuální anebo nebezpečná, třeba obchodovat a vozit zboží na oslech třeba, nebo na koních, nebylo tak úplně bezpečný. Prostě pracovali muži. Ale dneska v té době internetu a kdy se obchoduje úplně jinak třeba než dřív, kdy se to zboží opravdu vozilo, dneska se obchoduje víceméně virtuálně a toho se prostě můžou účastnit ženy. Jo? Prostě ta ženská práce, to sami musíte, nebo doufám, že uznáte, je prostě dneska už běžná. Ale to není všechno. Začíná být běžná práce i dětí. Já mám tady, nebo můj syn má kamarády, který třeba už od 15 let si jeden jeho kamarád vydělával tím, že točil videa na YouTube. On si vydělal docela slušný peníze, on tam má milion zhlédnutí na některé videa. Takže v 15 letech si vydělávat hodně přes 50 tisíc, to prostě dneska není úplně výjimka. Takže i děti to může zaměstnávat. Jo? On teda si přitom studoval ještě, takže ho to ani nějak neomezovalo. Jo? Dřív prostě, když to dítě muselo pracovat na pole, tak to bylo trošku něco jiného, jo? Než dneska. Já nechci, aby vás to nějak uráželo, když mluvím o práci dětí. Ale je to tak, jsme v jiné době, ale zároveň chci říct, že když to dítě pracuje, tak ho nesmí ani nikdo vykořisťovat. Jo? A to je ten digitální svět, to je to, o čem mluvím. Prostě on dostane spravedlivou odměnu za svoji práci. A potom se tady opravdu všechno změní. A to je právě ta důvěra. No,
Zkusme se podívat na to, že tady se mluví o tom, že máme takzvaný registr nemovitostí, že ten stávající systém prostě ta důvěra prostě tam nebyla. My vůbec tady, my starší, pamatujeme komunismus, pamatujeme to, že prostě komunista řekl, tak tohle já tady znárodním, tohle já vám vezmu a prostě se to na katastru přepsalo, hotovo. Jo? A hotovo prostě. A nikdo s tím nic neudělal. A teď se zkuste přenést do digitálního systému. Tady někde se píše, že ano, takže dnes společnosti spolupracují s vládami, aby umístili registry nemovitosti na blockchain. Jo? A když budete mít svoji nemovitost v registru nemovitostí, blockchainovým registru nemovitostí, tak už s tím nikdo nehne. Žádnej, ani prostě, když by byla válka a prostě ten kdo nás napadne, tady chtěl nějakým způsobem prostě změnit majitele různých pozemků a nemovitostí, tak to prostě neudělá, tak to prostě nejde. To jsou prostě blockchainy. On to může, tam se to vždycky pozná. Jo, vždycky pozná, jak jsme, pamatujeme restituce, že když se ty nemovitosti, co ukradli komunisti, tak když se vraceli, že tak to bylo složitý, dneška to není vypořádaný, ale v těch blockchainech prostě se to prostě okamžitě najde. Jo. Bude to trvat prostě několik vteřin. Jo. A prostě najde se ten vlastní. Protože to tam nikdo jiný neudělá. Vždycky musí být dva. Jo. Nemůže být jenom jeden. Nemůže být jenom ten komunista, který sebere nemovitost někomu nebo cokoliv. Jo. Musí být vždycky dva v tomhle systému. Takže prostě naprosto bezpečný a důvěryhodný. Vytvoří podmínky pro prosperitu. Vytvářejí se tím podmínky pro prosperitu. Jo, když vy tím můžete tou nemovitostí nebo tím pozemkem můžete ručit, můžete zastavit proti úvěru a máte tam a zase bez prostředníka. Jo. Takže nemusíte stát i fronty na katastru nemovitosti, ale prostě tam uděláte zápis v té účetní knize, v uvozovkách účetní knize a ten zápis tam je. Potvrdí to a prostě udělá se tam smart smlouva s tou bankou, která vám půjčuje. No, teda pokud bude ještě banka. To je další úžasná věc. Já nechci zdržovat, jsem si vydat trošku čas. Uděláme to na pokračování. Prostě vy si chcete půjčit na něco peníze, tak dáte něco jako inzerát do toho digitálního prostředí. A prostě ty peníze se poskládají stejně jako my financujeme. Přes 500 000 lidí na planetě financuje technologii, stromovou technologii. Zatím to teda probíhá samozřejmě přes ten fiat systém, ale ne dlouho, už ne tak úplně dlouho. Jo, víte, že letos budeme vstupovat na STO a tak dále, ještě o tom budeme mluvit, když bude čas. Nicméně stejným způsobem si vy můžete půjčit na stavu baráku. Pokud v tom digitálním systému, tak ten digitální systém umožní tomu, kdo vám půjčí, že bude mít jistotu, že prostě část vašeho příjmu každý měsíc půjde na jeho účet. Jo, tady už to nechci rozebírat dál, no to samozřejmě se zajistí ještě dalšími pojistkami, ale možná bych to mohl, ale nebudu zacházet do těch spořitelních družstev a podobně. Ono už ty myšlenky tady samozřejmě byly, ale,
ale v tom digitálním systému to bude prostě naprosto bezpečný. Pojďme dál. Za druhé. No to jsou ty služby Uber, to jsou ty sdílený, to je něco jako jsem naznačil, vy můžete svoje peníze sdílet, když se vrátím k tomu, k té předchozí myšlence, vy budete sdílet a prostě někdo si je prostě na chvíli půjčí a postaví si na to barák a pak vám je zase jakoby vrací. A nebo můžete sdílet svůj byt. Budete sdílet svůj byt, když to nebude, máte dva byty, v jednom bydlíte, druhý byt sdílíte a prostě ten, kdo ho použije, tak vám prostě přes ten smart kontrakt prostě za něj zaplatí. Ale zase, jste jenom dva, nepotřebujete tam zprostředkovatele, ty různý cestovní kanceláře, já nevím co všechno. Jo. Já jsem měl hotel Špindlova a celkem 4 penziony, nebo jsem měl bytový domy, jsem fungoval jako developer, takže něco o tom vím, kolik na to potřebujete prostě různých zprostředkovatelů, který vám prostě přivedou turisty a tak dále, tak dále. Takže to odpadne, zase dáte si něco jako internet do toho prostředí, prostě dáte, nazdílíte svoje prostory, ať to je hotel, nebo byt, nebo já nevím, nebo celý dům. A ta protistrana si ho najde, ty oblasti, kam chce jet, si to najde a jedná s vámi. Ne s tou zprostředkovatelskou kanceláří. Jedná s vámi, u vás si to objedná a jak jsem říkal, jakmile se udělá objednávka, tak je tam blokovaný i plnění. Jo, to znamená, že už při té objednávce ten systém ví, že jednak na to ten zájemce má a už se tam ty prostředky zablokujou a už tím nikdo nic neudělá a potom, co si to tam odbydlí, tak prostě jsou ty prostředky vaše. Takže takhle asi. No a samozřejmě jste si to možná dál přečetli, reference a to všechno prostě v tom digitálním prostředí proběhne, protože když ona ohodnotí pokoj 5 hvězdičkami, tak ten pokoj asi existuje, že jo? Je ohodnocený a je to nezměnitelné zase. Když tam někdo dá 5 hvězdiček, už nikdo to prostě nikdy nepřemaže něčím jiným. No to jsou ty převody peněz do jiných zemí. O tom jsme už trošičku mluvili. Ten převod peněz, to jsou obrovské transakce. Když to posílají ty lidi zpět domů svým rodinám, stojí to řekněme kolem 10%, řekněme v průměru. Trvá to několik dní, ale v tom polodigitálním prostředí, to znamená třeba v téhle blockchainové aplikaci Abra, my nemáme prostě 100% digitální prostředí. My to prostě potřebujeme dostat do toho blockchainového prostředí, ale na začátku to je nějaká fiat měna, je to třeba dolar nebo česká koruna. Potřebujeme to směnit za to krypto, pak to někam poslat a pak zase to změnit na tu korunu nebo na to pesos nebo na ten dolar, jestli mě rozumíte. Takže ideální to není. Takže tady vidíte i, že tam je poplatek 2%, protože a navíc ten člověk to musí přivést té paní domů, jestli jste si to zatím přečetli. Takže není to tak úplně jednoduchý, ale už tenhle polodigitální systém je daleko bezpečnější, než to poslat přes ty banky. Opětovné získání našich identit. Tohle je hezká informace. Nevím, jestli si to kdo z nás uvědomuje, ale já už jsem to trošku naznačil, to naše virtuální já. Dneska ten sběr informací, to je obrovský biznis. Jak jsem říkal, málo kdo si to uvědomuje, že na tom Facebooku my se slíkneme do naha, že prostě dáme tam úplně všechno, já jsem
Já vím, že tam prostě včetně prostě telefonu samozřejmě, ale prostě, že tam prostě lidi dávají opravdu úplně všechno. Ale to je jenom Facebook, ale další platformy jsou, jak jsem říkal, třeba v bankách, prostě ty svoje občanky a to všechny ty data necháme. U každý objednáv, když se něco objednávám, tak tam vyplňuji. Prostě ty informace a teďka jsou systémy, které mapujou, co, kde se pohybujeme, co nejčastěji skupujeme, nebo jaký máme záliby a tak dále. To všechno s tím se obchoduje, ale velmi, velmi čile. Jo? A teďka, takže to všechno jde přes nějaký prostředníky. A my se můžeme vrátit zpátky, že ty informace budou opravdu jenom naše. A ta identita bude jenom naše. A my se sami rozhodneme, jestli někomu prodáme nebo ne. Prodáme v úzovkách. Protože my můžeme ty naše schopnosti, vlastnosti prostě nějakým způsobem uplatňovat. Jo? To už tady já fakt nebudu rozebírat, protože ten čas nám kvapí. Takže zajištění náhrady pro tvůrce hodnoty. Tady to je krásný příklad, když si pamatujeme, dřív prostě natočil, třeba Karel Gott natočil, nebo kdokoliv natočil třeba desku a dostal, a ta deska měla prostě nějaký počet výlisků, nebo CDčko, a dostal za ní prostě podle toho, kolik se jich prodal, dostal za ní nějaký obnos. Ale to nemusí být zpěvák, to mohl být i skladatel a tak dále, ono se to samozřejmě nějakým způsobem pak rozděluje. No ale dneska ty hudebníci v podstatě dělají jakoby zadarmo, protože ta hudba letí internetem zadarmo. Jo? Prostě každý si jakoby ukradne, jo? Ukradne zadarmo prostě přes ty YouTube a přes to všechno. Ne úplně přes všechno zadarmo, ale dá se zadarmo. Takže to jsou ty prostředníci, kteří to vlastně jakoby prostě neustáli tu svoji, prostě těch prostředníků je mnoho a oni neustáli tu svoji úlohu a prostě nechali si to jakoby nezaručili těm hudebníkům, nejsou schopni zaručit těm hudebníkům, že za to dostanou to, co jim patří. No a teďka je tady třeba systém, který se nazývá Mycelia. To je smart contract, to je přesto digitální prostředí, prostě ta zpěvačka a skladatelka dává hudbu do ekosystému blockchainu a tam se to může šířit zdarma, ano, ale jakmile si chcete třeba nahrát tu melodii do mobilu jako zvonění třeba, nebo prostě chcete ji použít třeba někde na nějaký estrádě nebo prostě někde na veřejnosti, nebo si ji nechcete jenom poslechnout, ale chcete si ji uložit, anebo prostě se tam už musíte, tam vám odejde z vaší kryptopeněženky prostě nějaký halířek. Prostě jakmile si s tou melodií prostě cokoliv zamýšlíte, tak ona má jistotu, že přijde nějaký za to peníz. Ale takže zase dvě strany, zpěvačka a skladatelka, a ten, kdo ji poslouchá. Jo. A nejsou tam žádný zprostředkovatel, žádný prostředníci, žádný vydavatel, žádný já nevím, Suprafon, nebo co všechno, žádný ty manažeři, co se starají tyhle všechny věci, ale ona má opravdu za to, co složila a za to, co naspívala. Ale pojďme se přesunout třeba, já myslím, že tam nemám dál, protože
Ano, vynálezu a vědeckých objevů. Tak si představme pana Anatolia Junického, já jsem o tom měl jeden celý webinář, jak on 7x musel začínat znovu a jednou mu šlo o život a jednou doslova neměl kde bydlet, protože byl na takovým dně, že fakt několik týdnů bydlel na nádraží. Prostě proto, že mu to vždycky někdo ukradl. Já to teďka zkrátím a budu mluvit, mě to určitě odpustíte, budu mluvit, jak mě pusa narostla. No a představte si, že kdyby už v té době prostě to zařadil do toho digitálního prostředí, do těch blockchainů, tak už mu to nikdo nevezme. Nepotřebuje patentovat, nepotřebuje mít další a další ochranné opatření. Jo, to znamená, tak jak on to má, ty tři věci, to jsem taky v jednom webináři docela podrobně vysvětlil, teď už fakt nemáme čas. On to má samozřejmě pojištěný, protože to je jeho hlavní, to, co si musí hlídat, taky má ty zkušenosti, jak jsem říkal 7x, o tom málem přišel, že mu prostě usilovali o život, jenom proto, aby na ně převedl práva. Jo? Takže to prostě nepůjde. Prostě to je v tom blockchainu a tam to je. Jo? I kdyby se cokoliv stalo, tak ten blockchain nikdo nemůže napadnout. Prostě nemůže. Takže ta celá technologie prostě postupně by se zařadila do toho blockchain systému. A takže žádný vynález, žádný vědecký objev nejde prostě ukrást a dostane za to, jakou to má cenu, ten objev. Jo? Stejně tak jako ta hudebnice. No. Teď přemýšlím, jak to zkrátit. Počkejte, já se podívám, jestli něco nemám v chatu. No, jo, dobře. Takže jestli ještě budete mít trpělivost, jestli mě dáte ještě 5 minut, nebo možná 10, tak už se přímo opřeme do těch našich SVG tokenů. A potom vám řeknu, já tady ještě jednou připomenu, že tohle to je, že z toho musíme dělat takový seriálek. Tohle je zatím prostě ta základní informace o tom, že my letos vstupujeme do otevřené nabídky, to znamená do STO, Security Token Offering, a proto si potřebujeme v první řadě vědět, co to vůbec to digitální prostředí je, a postupně se pak budeme učit, jak s tím zacházet. No, ale dneska si řekneme, tohle už jsou snímky nebo informace z naší bílé knihy. Takže dneska si řekneme, co to je SVG token. SVG token je, jo, tam jsem ještě zapomněl říct, co se týče Ethera, tak, ale vlastně, pardon, já to mám tady, tu informaci mám. To už je vlastně tady. Takže SVG token je založen na platformě Ethereum ERC20 a má následující funkce. Lze s ním obchodovat téměř na všech burzách, to je velmi důležité. Může být použit jako aktivum, to znamená, tak jak jsem mluvil o těch aktivách, tak jak jsem to vysvětloval, lze ji přesunout do konta kompatibilních peněženek, takže v jakýkoliv peněžence to funguje, máme to vyzkoušené v několika peněženkách. Při recyklaci tokenu musí být použit jako pomocný token, jako platební prostředek pro služby Skyway. Tak a co to je? Jo, to je až na dalším slajdu, co to je ta recyklace. On to je možná trošku nešikovný překlad, ale jdeme dál. Tokeny SVG lze zakoupit v osobních účtech uživatelů na adrese, kterou tam vidíte. To se budeme všechno učit v těch dalších dílech. A to je to důležité, k čemu vás chci teďka jakoby pozvat, protože bez toho prostě nemůžeme jít dál. Jo? Zkuste si, prostě je to vývoj, jo? Je to pokrok nezastavíš. Prostě tak, jako nezastaví nikdo Skyway, nikdo nezastaví tu digitální platformu, prostě nezastaví. Tak jako já si pamatuju ještě, že mimo dědovi chodili peníze prostě v sáčku a nosil mu moje pošťačka, důchod.
Jo? Nebo i výplaty se dávaly do sáčku. Rozumíte, co chci říct? Dneska já vím, že ten věk našich investorů, ten průměrný věk je dost vysoký, že je tady hodně starších lidí, nebo dříve narozených, já se omlouvám. Takže a vím, že s tím třeba bude malinko problém, ale já proto připomínám doby, kdy prostě, když ty peníze nešustily v rukách mezi prstama, tak tomu nikdo nerozuměl. Ale dneska každý i 70-letý, 77-letý nebo i 90-letý a 90-letý, znám investory, prostě už umí zaplatit platební kartou. A přesně to bude to sami. Ono to bude daleko jednodušší. Zkuste si představit, máte peněženku, která je někde na nějaké platformě, může to být hodinky, může to být přívěšek, může to být náušnice, cokoliv si vymyslíte, nevím. Prostě nějakou platformu, na tom máte nějaké množství, kam vám chodí třeba od státu důchod, když mluvím o dříve narozených, nebo kam chodí prostě nějaké plnění za spodnikání a tak dále. Nebo dividendy, kam chodí dividendy, ano, ze Skyway. No a já jdu do obchodního domu s těma hodinkama třeba, nebo prostě s tou peněženkou. Tam si prostě naberu nějaký zboží a teďka jsem musel vždycky platit tu pokladnu, je to tak? Tam jsem musel strčit kartu, to dneska umí každý malý dítě a každý člověk umí platit platební kartou. Ale zkuste si představit, že projedete tím obchodňákem, tam nebude žádná pokladna, nic tam nebude, a vyjedete ven a přesně to, co jste si nakoupili, tak se vám odečte z vaší peněženky. Jo? Ať je na hodinkách nebo na přesku. Prostě tak to bude jednoduchý. Tak to bude jednoduchý. Takže nemějte z toho obavy, ale pokud to budeme chtít ovládat, obsluhovat, pokud budeme chtít nakupovat a pokud budeme chtít převádět, tak prostě je potřeba o tom něco vědět. Takže přihlaste se. Takže. Tady je hrubě popsaný, jak můžeme nakupovat. To, jak jsem říkal, se budeme učit. Tím dneska nebudu zdržovat. Je to všechno přes MetaMask a přes další peněženky, zatím se z toho přečetli. A co to znamená, co to je ten SVG token? Způsob platby za všechny své služby přes SVG tokeny. To znamená všechno, tak jak jsem už o tom prostě xkrát mluvil na všech webinářích a na konferencích a tak dále. Prostě všechno půjde přes SVG tokeny. Všechno. Znovu opakuju, všechno. Proto se to musíme učit. Takže bude se tam projektovat, bude se tam stavět přes to, to znamená všechny ty prostředky na výstavbu, na inteligentní ovládání, dodávky kolejových vozidel, montážní dozor a tak dále, audity. Jo, to je ta recyklace tokenu, aplikace tokenu, podobně SVG token se používá placení cestovní daně, a tak dále, prostě budeme platit za to cestování. Budeme za to platit nájemné a budeme, já nevím, co bych z toho mělo vypíchnout, prostě všechno se za to, všechno půjde přes SVG tokeny. Tady někde mám informaci, ano, tady, že pak tam máme ještě ty SVX tokeny, to znamená, že SVG token je interní měna společnosti, která je přijímána jako platba za služby, a za ty SVG tokeny budeme nakupovat SVX tokeny, kde X znamená, místo X bude to číslo, tak jak to máte v té závorce, bezpečnostní klíč obchodních projektů. No, tam bude třeba SVG 1, to bude teda SV 1, to bude první projekt třeba, jo? První adresní projekt a vy do toho můžete
investovat tím, že si nakoupíte SV 1 tokeny nebo SV 258 token si nakoupíte a tak dále. Takže to je, co týče SVX tokenu. Tady vidíte to cestovní mapa se tomu říká. Takže vidíte, já si to dám takhle, abyste viděli můj kurzor. Jo? Takže tady to je vybudování ekotechnoparku, tady to je vybudování parku v Šarže, tady to je vybudování vysokorychlostní dopravy a potom budeme dál prostě tohle představit další vývoj technologií. Ten vývoj bude nekonečný. Prostě máme tam ultrarychlostní dopravu a tak dále, tak dále. No a tady pod tím grafem vidíte první biznis. Jo, to znamená, že už v roce 2020, už na začátku roku 2020 začal biznis. No, teďka už víme, už je zveřejněno minimálně 3 projekty, jsou zveřejněny, takže tohleto se teďka odvíjí. A tady to tmavě modrý nebo fialový, to je právě příležitost pro naše SVG tokeny. Tady se to všechno bude odvíjet přes SVG tokeny. Ale postupně se přes SVG tokeny bude odvíjet i prostě veškerý pohyby. Jo, to znamená i nákup podílu, akcí a tak dále. Tak. No a já jsem to možná, to už se chýlíme k závěru. Tady bych chtěl připomenout, co to vlastně znamená. Jestli jste sledovali můj předchozí webinář, tak tam jsem to měl znázornění na grafech, ale tady prostě nechci zdržovat. Já tady chci jenom připomenout znovu, já jsem tam měl tyhle ty grafy. Jak se vyvíjí dneska ten kryptosvět? Vidíte, že Bitcoin tady zaznamenal 445 násobek od začátku. 445krát se znásobil. Ale hodnota Bitcoinu. A to je tady ten graf začíná na 108 dolarech. Ne na 10 centech, jak opravdu se ten Bitcoin začal prodávat. Nebo prostě na víze. To ještě prostě se takhle nevědovalo. Takže 108 amerických dolarů se dneska znásobilo 445krát. A jenom když se podíváme na ten před 14 dny, když jsem začal mluvit o STO, o tom, že jdeme do veřejné nabídky, tak ten Bitcoin měl hodnotu 34 tisíc amerických dolarů. Dneska má, jak vidíte, 48 za 14 dní. Takže tady vidíte, nemusím to nějak dlouze komentovat, je to prostě o tom, že ten digitální svět už je tady a ne, že klepe na dveře, to už klepe víc než 10 let, ale že už je opravdu tady. A že už je to prostě jasná zpráva. Že už je to prostě skutečnost, že už je to realita. Tady se podívejme na Ethereum. Znovu opakuju, že náš SVG token je součást Ethera. Podívejte se, že Ethereum od začátku, což bylo 7.8.2015, tady evidujeme, že to mělo 2,8 dolarů hodnotu, tak jsme zaznamenali u Ethera 639 násobek. To je kolik let? 2,15. Dneska je 2,21, to je 6 let. To je necelých 6 let, to je 5,5 roku. 5,5 roku. Zkusme si představit, dneska máme možnost nakoupit SVG tokeny za 10 centů. Pozor, tady opravdu pozor, můžete nakoupit
ale SVG tokeny nemají nárok na dividendu. Takže a SVG tokeny a naše podíly, to je spojená nádoba. Takže nenechte se teďka mýlit tím, co říkám. Znovu, pokud je to spojená nádoba, za SVG tokenem jsou naše podíly. Takže dokud jdou nakupovat podíly, tak prosím, nakupujte podíly. Protože tam je nárok na dividendu. Vy sice můžete zaznamenat, když nakoupíte SVG tokeny, dobře zaznamenáte stejný nárůst jako u podílů, jako u akcí, ale nezaznamenáte tam pravidelný příliv, trvale rostoucí příliv dividend. Jo, takže dokud to jde, nakupujte naše podíly. Jo, znovu opakuju, řeknu to třeba stokrát, to jsou spojené nádoby. Tak, jak porostou SVG tokeny, tak, jak jsem to tady ukazoval, prostě blíží se doba, kdy budeme, všechno půjde přes SVG tokeny. Takže tak, jak se tam nastaví kurz mezi naším podílem a SVG tokenem, tak už se nebude měnit a bude to stejným tempem nahoru. Když to zjednoduším, jenom tak jako pro ilustraci. Takže je to na vás, na každém z nás. Omlouvám se za to, že jsem byl dlouhý, ale máme tady ještě 6 dní. Tady máme investici s diskontem 1:100 na splátky nebo jednorázově, je to jedno. Využijte toho, protože to, co děláme, je velmi důstojný cíl pro celé lidstvo. To jsou slova Anatolia Junického. Neznám na planetě jiný důstojnější nebo významnější program. Tyhle dvě věty se nejenom, že se promítnou do historie, nejenom, že se zapíšou do historie, ale tyhle dvě věty spolu s dalšími myšlenkami pana Anatolia Junického, ale znova pokud tyhle dvě věty nastartujou raketový růst našich podílů, hodnoty celé společnosti a rozmach a rozvoj dopravní technologie Skyway. Tak. A teď se podívám, jestli nemáte nějaké otázky. Znova se omlouvám za to, že jsem byl dlouhý. Znova připomínám, teď už po třetí, že tohle to byl první díl o kryptoměnách, bylo to takové jako povídání prostě o tom, aby jsme věděli, co to vůbec ta kryptoměna je, nebo ten digitální svět. Já nemám rád, když se tomu říká měna, protože, jak jsem naznačil, prostě ten digitální svět, to není jenom vyjádření hodnoty, to je třeba i projekce nebo účetnictví a tak dále, tak jak jsem o tom mluvil. Takže v dalších dílech, a já neříkám, že to bude příští webinář, já to vždycky oznámím dopředu a hlavně to nahráváme, takže vždycky to budu posílat. V dalších dílech budeme mluvit o tom, jak nakupovat naše SVG tokeny, jak je prodávat. My taky čekáme na informace o tom, tenhle týden se uskuteční jednání mezi panem Junickým a řediteli naší společnosti. Takže na to čekáme netrpělivě, takže uvidíme, jakým způsobem, jestli se to prostě bude moc aplikovat přes náš kabinet nebo ne, jakým způsobem my se do toho zapojíme, i do toho obchodu s tokeny, do té platformy, jestli my se v tom budeme moc angažovat s největší pravděpodobností nebo s drtivou pravděpodobností. Ano, ale jakým způsobem to všechno si budeme říkat v dalších dílech. Takže moc děkuju za vaši trpělivost
A přeju krásný večer, ať se všem daří. A to je všechno. Těším se na vás na příště. Mějte se moc hezky.